Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Já jsem odklikal pár kol, abychom se zbytečně nezdržovali jenom nějakým úřadováním. Trošku jsem, dobili jsme jezírka zoufalství, to byla automatika, takže to nebylo co řešit. Tady jsme porazili, myslím, že Borise, nebo kdo to byl, tady byl nějaký šlechtic. Teganovo tažení má Barona Křižáka. Tady má Barona Křižáka, což je velmi zajímavá armáda. A mě by zajímalo, proč ta umělá inteligence udělala tohle. No, pravděpodobně bych to odhadl na to, že nic jiného tam nemá. Jinak si nedokážu vysvětlit, proč by stavěla pouze tyhle jednotky. Oni by měli stavit nějak vyváženě, ne? Nebo něco takového. Myslím si, že jo. Tady nám vznikla spoura z Andry. Zandry je prokletý, prostě tam malá nákaza, no, bude muset trošku navýšit. Ale jede tam Benjamin Drury, kterýho jsem chtěl přiřadit tady k Samovi. Jenž se přesunul z Carcassonne, protože tam jsme uzavřeli mír s Bretonci, takže nebyl důvod, aby tam stále byl. On tam nebyl důvod ani předtím, když jsme měli tu válku, ale začal jsem ho posouvat dolů a pak najednou Bretonci zažádali o mír, tak OK. Říše zažádala o mír, tak OK. Setra tady, nebo ta Khemri, které velí Setra, zažádali o přístup pro vojenské jednotky, to jsem jim udělil. Ty kráso, vidíte to? Wow, tady Tomb Kings tady těžce dostali na frak. Jak vím, že jsou to Tomb Kings, no, protože tady byly dvě armády Tomb Kings a teď tady není ani jedna. jo. A trpaslíci tu furt jsou. Takže já jsem si říkal, že sama dám na obléhání zde, jenže jestliže má tohle a plus je tady ještě nějaká taká posádka, tak on by, kdyby šel do protiútoku, tak tohle by bylo velmi nepříjemné proti tomu útočit a to se mi úplně nechce. Takže se tím počkáme. Naprt je, že on tam nedosáhne, ale dosáhneme semhle. Takže se posuneme, budeme bránit jídlo. A tebe tam asi ani nepotřebuju, si myslím, hele. Ale zůstaneš tady, kdyby, no, zůstaneš na dosah spíš. Zůstaneš tady na dosah, kdyby náhodou. A sam dál dělá nájezd. Tady jsme zautočili, tady jsou poslední rytíři řádu Origo. Takže ty tady mají poslední sídlo El Calabat. Dvě armády v tom zakempený, takže Aranesa plus O'Bones McDonald se rozhodli, že to tady oblehnou, obléháme a stavíme obléhací věže. Tentokrát prdím na branidlo a příští kolo budeme útočit. Ještě čas sám, něco můžeme stavět. Bel Aliat a jezírka zoufalství, kolik máme přebytku? Dva jenom. Takže jenom někde můžeme něco postavit. Tady nám nic moc nehrozí, protože tady máme, no tohle je blbej vztah, hodně blbej vztah, ale zlepšuje se, takže to je v pohodě. I když on byl mnohem lepší než teďka, ale dobře. Takže v Bel Aliadu, což je blíž nějaký hrozbě tady. I když nevím, jaký to má teda význam, protože stejně to tady máme už postavený a to je. Tak no a ještě jedna velká zásadní událost je to, že chaos. Chaos se probudil. Chaos řádí. Kde je vůbec? Tady byly čtyři armády chaosu. A je to pouze tahle slabá. To byla jedna slabá taková. Ale byly tady tři plný armády chaosu. Asi buď to je nevidím, nebo zmizeli. S tebou mám špatnou... To je špatný. špatný. Tady je Muletson, ne? Dobře. Budeš muset zautočit na Muletsona, kamaráde. Yep. Tak, můžeme tady něco stavět? Můžeme, ale nemůžeme. Můžeme, ale chceme. Chceme tady postavit tohle? Má to teda jako efekt s... To jsou sousední provincie, to znamená, tady by měla vznikat nákaza, ale to je sousední provincie a tady jsou piráti, tam vzniká nákaza. Tohle je sousední provincie, takže tady by měla vznikat pak nákaza. Tohle tam vzniká, tohle je, takže tady by měla vznikat nákaza. Tam už vzniká.
bez... Ué? Nakaza chaosu. Jejo, oni... Aaaa! Temní elfové. No, doprkínka. Rip, rip, znešení elfové. Tady máme Charlie topiče. Kapitén, pojď to prohledat. Jasně, kdo pak se tam asi nachází, že? Skaveni. Hele, nám vylevlovala. A vylepší tohle prvé. Já jsem tady udělal další zátoku. Kde? Tady, u Skavenů. Takže to je další věc, no a takže tak a nejinak, peníze nějaký, no máme 2000. To nic moc není, musíme dát další kolo a příští kolo bude bitva o El Calabat a budeme bojovat proti zbouřencům. Útok na jednotky se nepovedl, to je podruhý už, co se nepovedl, tady máme ten nájezd a... Jo, hojný poklady nevyvolat. Tak, výborně, ta armáda není nějak extra silná, ty na ně zautočíš sám. Dáme to. Automaticky zvedneme ti věrnost. Že by měl mít co, pět? Pět, půl. A... Počkej, co ty máš za armádu? Hodně tělon z těch, nějaký málo střelce, ale máš truchlivý děsi, oživený mrtvoli. To tady máme, aha, trošku ti vylepšíme kouzla asi. Čáry Máry, běž se tam usadit, ať to tady trošku lítá, tady uděláme přístav s tebou. Pojedeme zase zpátky, protože tady, a tady nám stoupá. Tebe Albrauna můžeme poslat? Můžeme poslat se samem, aby zautočil. Já vidíte, to bychom mohli. Firus nic nestavíme, tam to necháme zatím prázdný, protože... A my na to asi nebudeme mít peníze. Na to nemáme peníze, výborně. A nemůžeme ani ještě. Já furt nevím, jaký je tam to kolo. Nebo jak často to člověk může dělat. Skaveni. Můžeme jí vylevlovat zatím. Tady je nějaká obyčejná armáda. Co ono má? Útok na jednotky? Útok na jednotky. Můžeš trénovat. 3% kritický neúspěch, to je fajn. Úspěch, takže paráda. Dej specialistu ještě. Já jsem mohl dát útok na jednotky. To je jedno. Tak, sam tady zatím bude hezky nájezdovat. Výborně. Ari Reynor. Jde mu lecon. Zde, no, aby na nás nezautočil. Temný elf, to by bylo blbé. A zde, ale to je... Vyhneme se pokladu, nechci poklad teďka. Nechci řešit poklady, tak to je cool. Provést obřad. Nemá cenu čekat. Tenhle obřad můžeme dělat okamžitě. Skaven Blight, jak to tady vypadá? Za kolik to je? 4200, to je strašně drahý. To je v pohodě. Zandry, tam může něco postavit, co tady postavíme? Něco na tu nákazu, že? To by chtělo. Tady by to chtělo, tady je takový, tady jsou sousední provincie, nákaza tady stojí za prd. Takže to budou jenom dvě teda, ale budiš, peníze bych taky chtěl, ale nákaza je přednější. Takže tak. A diplomacie, máme někoho, s kým bychom mohli něco dělat? Třeba nejlépe obchodovat, Khemri. Obchodní dohoda. Blbo. Počkej, nechcete nějaký prachy třeba, Khemri? Že bych vám dal... Že bych vám nabídl platbu jako... Zas potom tolik asi netoužím. Tady se nám zhoršil stále Zarganet, ale to mi asi nevadí. A jak to vypadá tady s těma chaosákama? Chaosáci sílí, to není dobré. Kde jsou další chaosáci? Nikde. Co je tohle? Temný elfové, chaosáci nikde. Oni se probudili na severu tady, že jo? Ale to není náš problém, to je problém norský a... Jak se jmenují? Zub. Zimní zub a trpaslíků, protože a říše a tak dále. Navíc trpaslíci jsou nejsilnější frakcí, myslím, že? Aktuálně my jsme co? My jsme druzí, trpaslíci by měli být první, jop, 36 sídel, příkráso, jdeme dál.
Avelorn byl zničen a já jsem si vzpomněl hned, jak jsem odklikl to kolo, že jsem chtěl útočit, že? Opět neúspěch, to je krásný. Uděláme to hned, nebo ještě počkáme? Jo, počkej, ne, z toho si dáme pochodový, přijedeme tam a pak to přepneme na normální. Tady se nám to zvedá hezky, tady je to taky v pohodě, tady je dobrá nákaza. 55, 54. Tady je nákaza kolik? 55, budeme to chtít zabrat, to uvidíme, no. Budu to chtít asi vyplnit, je to velký sídlo, ne? Ne, to je malý, no uvidíme, kolik to bude peněz. Tady to jsem nevyplnil, to, ty jezírka, když jsem to dobýval, přišlo mi to zbytečné, tak. Tady máme možnost se přiblížit, ten se má možnost taky přiblížit, ale to mě asi nezajímá. Pojďme sem. Dobrá, to je tahle věc. I ještě, ups, ještě si tady zkusíme, jestli už jde zátoka. Nejde. Sakra, jak dlouho to trvá. Ještě několik kol. Můžeme zabít tohle judu mezi tím. 60%, 5% na kritický úspěch. Ježiš, ona je dobrá nějaká. Ona nějaká hodně dobrá. Dobrá, takže Aranesa asi zautočíme rovnou. 3, respektive 6 obíhacích věží, armády, převážně pěchota, lučišníci. Nějaký trebušety, tady spousta lučišníků. To bude trošku bolet asi chvílema, ale máme dělostřelectvo slušný. Kolosové zautočí na bránu. Pěchota se dostane na hradby a já jsem si ani nevšiml, kolik zbývalo kol do přirozených ztrát, co jsem taky mohl teoreticky využít. A jsem zvědavý, kde přijdou posily, protože bychom teoreticky jednu armádu mohli poslat na jednu bránu a druhou na druhou bránu, protože počítač tu obranou armádu dá tam, kde rozestavíme ty základní jednotky, nebo tu první armádu. A až posléze přesouvá jednotky k armádě, nebo k tomu místu, kde se objevuje další armáda. Ale ještě spíš přemýšlím, jestli nezautočit jako zároveň, ale ono zase, ty obíhací bitvy jsou takový naprd, že tady se to strašně pak, když budeme útočit na jednu bránu, tak tam se to strašně nahromadí, nakumuluje a je to docela naprd. Takže třeba tady konkrétně máme nejlepší šanci na pěchotu, na útok pěchoty, v rámci žebříku, protože 1, 2, 3, 4, 5, 6 věží, takhle. Okay. Kolosové, kolohnátí truchlí vidisové se zaměří na tuhle bránu. Dobře, nebo na tu druhou, to je jedno. Kde nám přijde posila, přímo z téhle strany. Chceme to udělat teda? Chceme, nebo chceme jít na tu druhou stranu? Z druhou stranu? Pojďme na tu druhou stranu. Tak. Slabší jednotku dáme semhle. Vás dáme takhle doprava a proložíme to těma sirénama. A vás dáme semhle a proložíme to těma sirénama. Tak, to by byla naše pěchota rozdělená, tady nám zbývá teda ještě svobodná kumpanie, která by se mohla připojit k těmhle s těm. Teoreticky to by šlo, naši kolosové by mohli začít střílet na ty brány, to by taky šlo. Vy a vy se rozmístěte zatím zde. Byste mohli teoreticky být z dosahu, víme. Aranesa bude útočit na bránu. Benny bude útočit na bránu, Robin bude útočit na bránu a PT by mohl tady teoreticky chvilku zůstat. Tady se schoval, jo. Tady se schoval. What the fuck? A vy byste mohli se rozestavit zde, s tím teda ale, že ty se rozestavíš na druhou stranu. Three company.
Tak budete pálit na ty jednotky, které jsou na hradbách. Vy se přesunete dál. To je všechno. Zahajme bitvu. Rozdám příkazy, protože chceme zmasakrovat prvé tyhle ty střelecké jednotky. Kolosové chtějí sem, my zatím vyčkáme, ještě nepojedeme napřed. Nebo napřed, vpřed. Palte chvíli. Jo, jemu jdou taky posily, nám jdou taky posily. Já to chci udělat současně, aby tahle armáda tam dorazila včas. On nemá ani regimenty. Na hradbách. Už tam něco jde, myslím, že jo, už tam má jeden regiment. Tak, ty ztratili totál morálku. A změníme rozkazy, palte na tohle. Vy zkuste, vy máte úhel? Zkuste na tohle. Je tam chaos a chaos se nám líbí. Vpřed. Aranesa, ty a ty. Vpřed. Vy se přesuňte asi sem zhruba. What? To šlo nějak divně. Se odráží úplně někam dopryč. Tak, dělostřelci, palte sem, vypálíte sem, výborně. Terrorgeisti sem, vy se rozmístěte semhle, budete střílet pak do vnitra města. Tak, vy se přesuňte semhle, ještě někdo mi tady jde, nejde, vy nejdete, ale vy pojďte třeba jenom sem. Všichni by měli být na pochodu, kromě teda vás, vy se přesuňte za nima pomaličku zatím. Pomaličku by měli jít, ne. Oni to změnili? Jeden klik byl vždycky pomalá rychlost a dvojklik byl rychlá rychlost, ale oni to změnili. Okay. Tak jo, už dlouho asi. Ne, on už je to dlouho, ale... Teď jsem si to teďka tak nějak jako uvědomil. Na. No, jsou rozdělený ty parchanti tak. Věže jedou, a je pohled. Pojďte, sirény. A proč neutočí, ale? Okay, bugnutý. Jo, ještě jeden detail, teda než začneme tady kosit naše Hele, Robin, proč? Oni mu otevřeli zase. Vy. Děkuju. Neničte mi, nezabíjejte mi. Moje vlastní. Naše vlastní. Yeah.
Co ten Robin tady? Ha! Musíme ovládat, je v tom chaos. Hrozný masakry proti těm základním jednotkám bretonským. Pejsci? Wait, what? Oni to zase zavřeli, to si dělej srandu. Ne. What? My tam nemůžeme. Kde jsou kolosové? Furt útočej. Je jako... Po tolika letech oni nejsou schopni opravit ten bug, ta brána je otevřená vizuálně, ale je ve skutečnosti zavřená, protože má ještě 90, nebo má ještě 6% zdraví. Yep. No ale my to teďka nejsme, ona jakože je otevřená pro ně, proto je vizuálně otevřená, ale pro nás je zavřená, jo. To je na tom to nejhorší. Shit. Oh. Naši hrdinové tady bojují sami. Nebo šlechticové, to je taky takový naprt. Dolů. Vidíte nahoru. Oni jsou silní, ale nejsou zas tak silní. To je ten obrázek jako, jako drží, to je výborný. Tady nějaký hrdina jejich, tak to si tady smlsneme. On tady sám bojuje proti jízdě. Vyměňte si to. Ne, já to prostě... Hele, vy přesuňte se sem, otevřete to. Ježíš, taký voznáš, no, sakra. Je moc blízko, tak. Pojď. Wow, to je hezký, to je super. Ježíš Maria, Robine, pojď. Robine, ne!
Ale prdles. Ta brána. Hurá. Seznamte se. Truchlivý děs. Oživený kolhnát. PT. Nechci si taky zapojit? Bylo by to o tebe hezké. Bojujou sami. Psi? Zapojte se. Božínku. No, ura. Moc sázím na ty naše... Ztráty jsou hezké, ale moc sázím na ty naše hrdiny. Jakože jsou nesmrtelný. Kde pro boha oni zabili 107 a 95, když měli celou dobu útok na bránu? Nevím, dobře, v pořádku, ale beru. Ztráty 49,52, to je v pohodě, no největší zranění schytali naši šlechticové hrdinové, teda kromě PT-ho, PT zabil jednoho. Že se ho odchytil někde, asi nějakýho, co utíkal, bretonec. No, rytíř řádu Origo. A jo, no... A dnes s Robinem se začínili pěkně, ale. Tělenci jsou nepoužitelný v oblíhacích bitvách. Respektive, když máte tohle, tak nepotřebujete tohle. Na normální bitvě na poli v pohodě, ale oblíhací bitvy. Oni úplně nejsou schopní zraňovat ty, že střílej víc napřímo, podobně jak ty kolosové, tak nejsou schopní zraňovat. A ty jednotky na hradbách. Ztráty malé. Vítězství. 7000, to není špatný. Dobrá, 7000 není... Okay. 7000 není špatných, ale on to přežil, to mě úplně teda... PT, co to bije, hele kamaráde? Asi zvedeme příjmy, co já vím, s tebou, ale... Počkej, jak ty jsi na tom se ztrátama? Ty jsi na tom úplně v pohodě se ztrátama, takže ty dorazíš tohle armádičku. Děkuji. Ano, paráda. Proslost nepotřebuješ, takže to je o to hezčí. A... Víš, zpátky Karane se, kdyby náhodou se někde někdo vynořil a... neměl zrovna hezké úmysly s námi. Tak, to by tady bylo. Dále pokračujeme zde, to je sám. OK, samíku. My se budeme muset posunout semhle. Jo, počkej, já jsem s tebou... sakra, hups. Zpět samé, zrada. Já jsem myslel, že už je to další kolo, ono to není další kolo. Tak, nic. A s tebou postavíme určitě tohle a no to už nemáme to. Dobrá, to je tohle, tady jsem se hýbal. No, ok. To si tady můžu stavět spoustu věcí. Tady nic. Tady můžeme stavět nějaký blbosti. A to postavíme. Ale je docela šikovná záležitost tady. Určitě tohle to za 4. Tak a jsme zase bez peněz. To je krásný. Tady na tohle furt zapomínám, sakraport za 4,2, no to už nemůžu, už jsme úplně bez peněz.
Tak jo, počkej, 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 ty už jsi byl, ty už jsi dělal, ty už jsi něco to. Jo, vlastně ty jsi zabil toho, nebo ty jsi zabila toho agenta. Paráda, další kolo. Nože dobrá. Šílený mulec, on se rozhodl zaútočit jako první. No, nemá špatnou armádu. To bude zajímavá bitva, vleze se nám to sem ještě, no. Co se dá dělat? Bez bitvy to bude krátké, s bitvou to bude asi dlouhé. Pokusíme se to zvládnout rychle. Máme tady s dřevcovými zbraněma dva, ty by se měli postarat o tu Wyvernu, nebo Wyvernu, jak se to vyslovuje, Wyverna? A toho mamuta. S pěchotou si poradí kolohnáti s truchlivýma děsama a naše moždíře a sirény by mohly zaútočit na ty jejich válečníky, ježi teda šampiony, to jsou šampioni, ne? Šampiony a berserkry s válečníkama se pokusíme sejmout obyčejnýma tady zombíkama. Zkusíme štěstí, schválně. Jo. Ale neklaslo to příliš mnoho. Máme vodu, což by měla být pro nás teda jako výhoda údajně. Já se nechci rozmisťovat tady, protože to je na prc. To je pro nás obou stran ještě ze středu. Pojďme sem spíš, ale. Spíš rozmístit naše jednotky. Uvidíme, jak to... jak oni to rozmístěj. Ve vodě sice bonus, ale... je to taková blbá mapa. Ještě máme svobodnou kumpanii. Ta by teoreticky se mohla schovat... What? Nevím, co to blbne teda. Co to tady... Tady se nedá... No daj si teda. Tady nás neuvidí. Máme psy. Ale psy nepotřebujeme. Hele, na to prdíme. Tady budu zase hledat... Já nevím, jestli to je fakt jako... Minule ta borec se mi schoval na jiný mapě v keříčku. A tady je poměrně jako třeba tohle bych očekával, že tam se dá schovat. Můžete se schovat? Můžete. Tady to prostě nefunguje. Tak já nevím, jestli to je bug nějaký, či co. Ale prostě hlavní je, že to nefunguje. Nebo to podstatný. To podstatný je, že to nefunguje. Kdo má největší bonus za čelní útok? Vy nebo vy? No, děsové. Takže se postavíte sem. Vy máte co? Hele, vidíte to, promiňte ani, na vás jsem zapomněl. A jo, co tady máme dál? Sirény. Ty mají čelní útok velmi špatný. On útočí a měl by útočit. Au, takže útočí. Což o to oni norská, to jsou taky bestie v severu. Natočte se, pánové. Se nenatáčíte vůbec. Už se natáčíte. Tak. Hele, duha. A jo. Proč jsou furt takhle na šikmo? No proto. No to trvá, než se to srovná. OK. Hele, ten jejich šlechtic jde sem, on je odvážnej. Má koně? Jasně. Zkuste, to jsou marodéři. Zkuste na ty marodéry.
Tak, hezky se mi tam... Kde je mamut? Ojojoj. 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 Okej. Nevím, jestli teda zrovna zombíci proti tomu něco zmůžou. Ale... Wait, what? Co jsem tam zapomněl? Já jsem tam někoho zapomněl. Proč nenechávejte mě tam, samotný, já tam nechci být samotný. No, kdo to byl, ty bláho? Palte. Vy už se rozmístíte teďka. Vrzete, že to nestíháte. Vy jste strašně pomalí zombíci, to je nechutný. A vy mi útočte... Já, oni mají lovce vlastně, okej. Okay. Vy mi útočte na ty lovce, to jsou střelecké jednotky. Wow, půlka regimentu váji. Tak to není dobrý. A... Akorát, že ten mamut zautočí dřív, to je... docela na prd. A... Držte pozice, vy už zautočte vpřed. Tak, pal. A vy to tady hezky obejděte. Nemůže bojovat sám s tou vyvrnou. Budou hodně nabafovaný zombíci. Wow. A ona se zpamatovala. Palte na Vyvernu, pryč. Ježíš, oni nezautočili nikdy. Tady jako... střelci zase. Nope.
Kde ta Wyverna? Tady. Kde seš? Wait, what the f... Jak to, že najednou z velmi vyhrané bitvy se stává velmi prohraná bitva? To se mi nelíbilo. Před? Ne. Ty kožení vlci jsou teda... A ten mamut hlavně nám tady dává brutálně. A do prkínka. Označ to, hrdinu. On zuří, pryč. Dobrý. Ty kráso, to bylo příliš těsné. Wow. Ano, skutku Pyrrhovo vítězství. To bylo až příliš sakra těsné. A je fakt, že půlka armády byla tvořena základníma jednotkama neskušenýma. No, zkušenýma. A lehce zkušenýma. I neskušenýma. A neskušenýma. Kdo nám dělal největší paseku teda? No, Wyverna a mamut. Jako když jeden útok Wyverny sebere v podstatě půl regimentu, tak je to docela problém. Dobře. Teď aby nás ještě nevychytal. Teď aby nás ještě... Bitva o Tylejské moře, Pyrrhovo vítězství. Vyhlášení války, okej. A jasně. Díky. Tady si... Pravděpodobně za 6000? Ne, tam má Aranesa má teďka docela na prd. A... Už jsem to málem dal, Růčo. Dáme to okupovat. S tím, že tam... Výborně, Obones zůstane. A bude si zatím tady něco stavět. A Aranesa se vydá zpět. Zpět na naše území. Tady nevím, co tady děláte, pánové. Máme furt stále dobré vztahy, ano, stále dobré vztahy. No, co s tebou, kamaráde? Ty zajedeš do Magrity teďka, i když nemůžeme nechat hřbitov Galeon nechráněn. To není dobré. Je strašně pitomý, že když proběhne bitva, velká bitva na moři s velkýma ztrátama, tak se to nezapočítá, nebo asi se to nezapočítá, nevím. Přijde mi to, že tohle byla dost velká bitva na to, abychom mohli mít ten bon... No, ty ztráty tam nebyly zas tak velký, to musí být asi větší ještě. Nevím. Hej. No, dobře, tady. A stále nemůžeme. What the fuck? Tak jdem dál. Tam je poklad na západ, takže to. Mulecon může takhle, ty můžeš takhle a my můžeme... Až takhle, takže pojďme zpátky. No, aspoň pět. To chtěl ještě jednu bitvu. Ještě jednu bitvu by to chtělo, tady nevím, co uděláme, protože... Nákazu? Kolik je tady nákaza? 53 a klesá. Ha. Špatné. Nákazu veřejný pořádek taky klesá, ale nákaza zvedne i veřejný pořádek, takže to bude dobrý. A kdo ještě se může hejbat? Sam
A ty. OK, no ty tam nedojedeš úplně šťastně, takže Sam tam dojede? Sam by tam mohl dojet. Vypadá to, že ano. Takže ty dojedeš v pochodovém zatím takhle. Albraune. A ty dojedeš na obléhání. No, neříkej, že... Tenhle... Let us raid. Shamble. Běžte zpátky. OK. Ten kousíček, ten miniaturní kousíček, prostě, ty vole. By bylo pěkný, kdyby... Já nevím, je nějaký způsob, asi není co, jak jim zobrazovat to, jestli tam dojede nebo ne, kromě toho, že to je zbarvený jinak. A posunuli jsme se zase nahoru. Což bude znamenat, že přijde Baron von Hasty. No, ještě ne, ale musíme porazit ještě pár pirátů a přijde. A my to teoreticky můžeme farmit. Já myslím, že oni budou mizet, jo, a oni zůstávají. A my to můžeme farmit na těch nejslabších a čau. Je, opravdu zvláštní. A nic stavit nechci. O'Bones má bodíky, což to si trošku vylepšíme jeho. Tím pádem jsme završili další kolo, 168. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, zajedli Total War Warhammer 2 za Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.